Roman Hubník svou plzeňskou kariéru začal zápasem proti Liberci a zakončil zápasem proti Liberci. Romane, uzavírá se ten kruh. Jaký jsou tvoje bezprostřední pozápasové pocity? Vidíš to, že to jsem ani nevěděl, že jsem zápas první hrál s Libercem, ale teď si vzpomínám, že jsem asi nastoupil, myslím, v druhém poločase. 7 let, krásné roky, Liga mistrů dvakrát, 3 tituly, super pohár. Mám na co vzpomínat a ten závěr jsem strašně rád, že jsem mohl strávit na hřišti s klukama, s fanouškama, takže pro mě hrozně emotivní a ten závěr, jak vyšperkovali, tak říkám moc hezky. Po utkání ta dlouhá děkovačka věnovaná hlavně tobě, kluci si tam pro tebe přivezli nějaký šampaňský, jaký to pro tebe bylo? Říkám, nečekal jsem to, bylo to hrozně, hrozně příjemný, hrozně milý a já upřímně nemám rád takovou tu nebo být středem pozornosti a člověk v té chvíli neví, co má říkat a celý stadion tleská, kluci tleskali všichni měli oči jenom na mě. Byl to takový zvláštní pocit, protože vlastně něco tady začalo a teď to vlastně tím dnešním zápasem skončilo a zítra vlastně už ten život zase bude jiný a já se posunu zase a dům dál. Říkal jsi při té děkovačce, že v srdci budeš Viktoriánem. Opravdu ti ta Viktorka takhle přirostla k srdci? 100%, protože těch 7 let to je kus života, kus fotbalového života, protože někdo ten fotbal hraje 10 let, někdo 15 a já tady strávil 7 let, takže Viktorka mi mnoho dala. Já s tímto jich chci hrozně poděkovat, protože jsem zažil tady krásné chvíle, titul Ligu mistrů, dostal jsem se na Euro díky Viktorce, takže říkám, budu vzpomínat na to nejhezčí. No. Komu všemu bude patřit třeba to tvoje poděkování vyloženě tady u lidí v klubu? Tak samozřejmě je to v první řadě, jsou to mý spoluhráči, trenéři, realizační tým, pan Paclík, pan Šádek, protože s tím jsem řešil spoustu nejen těch příjemných chvíl, ale i ty horší chvíle a samozřejmě vám všem, protože vy jste součástí vlastně Viktorky a když to řeknu i od ženských v prádelně, který nám perou každý den prádlo po naše uklízečky, po kuchaře, který nám vaří, takže já nechci na nikoho zapomenout, ale těch lidí je strašně moc a to je Viktorka, a Viktorka je rodina a tím bych jim a vám chtěl poděkovat za tu dobu, kterou jsem strávil tady. Mimo to tvé angažmá se chci ohlednout i za tím dnešním zápasem. Výhra 4-0 umocňuje to ještě víc jako tu radost a takhle ty pocity po zápase. Umocňuje, protože když jsem si to nechtěl připouštět, tak v hlavě jsem měl, že to je poslední zápas a viděl jsem, že tam půjdu v průběhu druhého poločasu. S trenérem jsme byli domluveni, ale ta hlava byla víc a člověk hrozně chce a pak, když jsem sledoval i tu časomíru, jak už se to blíží k 90. minutě, tak už ty emoce začínaly a věděl jsem, že za těch pár minut to skončí a vlastně skončilo. Měl jsi tam také parádní centrum na Tomáše Choreho, po ruhu jednom si tam hlavičkoval. Nemrzelo to třeba trošičku, že tam třeba nějak nespadlo? Nemrzelo. Já myslím, že o tom to není. Já jsem byl rád, že jsem mohl hrát ten poslední zápas na hřišti, že jsem ho strávil a jasný, byl by to bonus, kdybych měl třeba asistenci, mohl jsem mít i dvě, ale to nevadí, no, já to Chorosovi spočítám a Řízkovi tam. Ale já jsem rád, že ten zápas jsme zvládli a myslím si, že kluci předvedli fantastický výkon, i když Liberec tady přijel v oslabené sestavě, ale to se nemůžou vymlouvat, protože my bychom hráli stejně a chtěli jsme vyhrát za každou cenu a i za stavu 4-0 jsme chtěli dát na 5-0 a potom by na 6-0, takže ta taktika byla jasná prostě a hrát si svoji hru a jsem rád, že jsme to zvládli. A závěrem se tam během toho tvého působení na hřišti několikrát tribuny skandovali tvoje jméno. Vnímal jsi to třeba i během zápasu, bylo to příjemné? Vnímal jsem to a bylo to moc příjemné, ale
člověk se soustředí na ten výkon, aby těch 30 minut zvládl. A jsem rád, že mi to kluci umožnili, že vlastně jsem šel na hřiště za stavu 3-0, když bylo, myslím, po penaltě, takže ti mi to hrozně usnadnili a prakticky jsme ten druhý poločas už jenom dohrávali.